Ej, zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa. Dnešní video, jak jste si podle názvu mohli všimnout, bude ukázka nového Battle Passu. Je to tady Season X10, I don't know, je to tady, nechci tohle video nějak protahovat, rovnou se na to vrhnem, nebudu vám tady dokazovat, jaký jsou mapy a tedy, ukážu vám prostě kompletní Battle Pass. Takže, jak už možná víte, tak tenhle Battle Pass se dá giftnout, takže úplně na pohodu, pokud ho chcete někomu giftnout, třeba mě, protože já ho nemám. Tak můžete. A jo, ještě jsem chtěl říct, že pokud můj kód bude používat 200 lidí, tak půjdu na, tak si ostříhám vlasy na Ježka, pojedu na krátko, třeba takhle dlouhý vlasy budu mít. Takže tak, takže použijte můj kód BoostBand a kupte se na něho Battle Pass, hej, budu za to moc rád. Takže jdem se podívat. První dva týry, máte tady vlastně driftovou holku, jak bych to řekl, prostě drift, akorát v holčičím skinu má 12 stylů, což je celkem hodně. Takhle se to mění, pak dostane tady tu masku. Je to něco jak drift tape. Dostane tu masku, pak má vlastně tady ty různé barvy, což myslím, že jsou hodně v pohodě. Jo, pak je tady černá. Pak dostane zase už ten plášť, jako starý drift. Teď podíváme, pak se zase nečekaně jenom mění barvy. A pak začne svítit. Hej, to prostě, má to prostě styly, něco jako starý drift, akorát, že to je prostě holka. A tak tohle je poslední. Tak, pak tady máme Rustlorda, nebo X-Lord, ale je to v podstatě Rustlord. Jenom vidíte, že je teda trošku vylepšený a je hezčí než ten starý. Ten aspoň mě se líbí osobně o dost víc než ten starý. Tak tady pak takhle workoutista. A jo, jako skin, jako není nejhorší, ale nech. Tak já tady možná jenom posunu, když si posunu webku, ať vidíte, co tam je za ty skiny, tak. Máme tu nějaký spreje, nějaký emoty, to asi nebudu úplně ukazovat. Pak to máme v rap, emote camo. Průměrný battle pass v rap. Popcorn, tady máme fall. Tady máme první glider, junk bucket, ten asi bude od toho X-Lorda. Tak víte, že to má vlastně nový hud, ten battle pass. A pak tady jsou zase nějaký loading, jak říkám, ty loading screen, já tak nebudu ukazovat, budu to jenom projíždět. V-Bucksy, pak tady zase nějaký music packy. Tak první dance. A v pohodě emote si myslím, že. Pak tu máme dual pickaxe, který takhle mění barvy, modrý nebo zelený, v pohodě. Pak tu máme rift lightning, tady tenhle vrap je mega sick, knighted, I guess, knighted. Mega sick vrap, pak tu máme tilted technique. Season 4 byl něco, nějaký podobný skin. Hezký, podle mě. Mně se líbí, je takový v pohodě skin. Akorát možná ta na začátku vypadá hezčí než finální stage. Tak. Dál tu máme mazlíčky, nevím čemu to je. Podle mě to nikdo nenosí, ale OK. Glider. Zajímavý glider. Bylo na něm mixík. Kam tohle upřímně hezký. Takhle jak se to posprejuje. V pohodě glider. Jaywalking. Myslím, že z TikToku nebo tak něco. Taky v pohodě. Úplně v pohodě emote. Tady zase, jak říkám, ty vrapy v téhle season jsou fakt dobrý. Vrapy a myslím si, že jakož ta minulá season byla slabší, tak takhle season bude o dost lepší. Battleflip, tady asi budete moc znát battleflipy. Průměrný bankbling, nic moc. Master Mix, hodně pěkný glider. Jestli ta nebude moc hřvat, jakože zatím moc neřve, tak to bude v pohodě. Tak dál tu máme Blowing Bubbles, prostě bublifuk. Pěkně. Zase nějaký další styl na toto. Jonder. Nice, people. Sorry jako. Tak Jonder akorát. Tenhle Jonder teda vypadá o dost líp než ten z té season 6. Takže je v pohodě skin. Každopádně myslím si, že kdyby byl back 4-3, tak tenhle skin na 4-3 bude úplně skvělej. Tak. Jdeme dál. Další flip. Tady máme Jonder bez masky. OK, zajímavý. Pak tady máme Sparkle Scythe, nějakou kosu, která nevypadá vůbec špatně. Kevin, hezký, vrap. Co je v pohodě vrap? Vypadá hezky, ještě jak tam jsou ty runy. Stride. Zase, v pohodě emote, emote jsou tady fakt hodně v pohodě.
Overlay, OK, tohle je zajímavý. Sparkle Supreme, to je něco jako Supreme, něco jako Sparkle Specialist druhý season. Taky, a hodně pěkný skin. Říkal jsem si, že Bad Pass nekoupím, ale ty skiny jsou fakt hezký. Tady, Black Blink. Taky se mi líbí strašně moc. Tady má zase nějaký nový outfit. Pak myslím, že tenhle skinový Bad Pass je jeden z nejlepších zatím. Glider, Pixel Pilot, OK, tak tohle je nejoblíbenější Glider Confirmed. A má nějaký dva styly ještě. Tohle je první styl. A ještě má nějaký druhý. Modrej. Dobrá se těm pikekcům. Jak říkám, denci jsou strašně v pohodě v tomhle Battle Passu. I trail, vrap další. Ty vrapy taky. Ještě ani jeden vrap, co by se mi nelíbil. Ten první možná mech. Eternal Voyager. Tohle něco zase na styl Dark Voyagera. A myslím, že v pohodě. Mění barvy, ta lepka. Sick skin. Hezký skin. Není to skin, který přes něho nevidíte, že nějak to stojí v pohodě strašně. Tady má zase nějaký styl novej. Sick. Tady je drak. A vidíte, slyšíte ho? Neslyšíte? Já taky ne, to je super. Prostě obří glider, ale nemá zvuk. Takže se vám líbí drak, tak tady ho máte v Battle Passu for free. Nemusí ho tam si kupovat všechno za 2K V-Bucks. A ještě tam vám neslyšíte, když padáte jenom draka tak. Další vrap, Maximum Drift zase. Vrapy v tomhle Battle Passu jsou topovka, 100%. Jondra s Krongou. Pak je tady Ultimate Knight, což je něco jako Black Knight a Ice King v sobě. Takže tak, tady zase mění styly. Je parachu jak Red Knight, jo, tady úplně Black Knight, jak přes kopírák Black Knight. Prostě tohle je Black Knight. Tohle je Black Knight. Akorát má armor. A tady k němu, myslím si, je úplně fakt super backlink. Uvidím, počkám chvilku. Jestli nenajde nějaká duše, co mě tenhle Battle Pass giftla, tak se asi kupu, protože je to fakt super. Můžeme si tady ukázat, možná je tady strašně moc challenge, jo. Tady máte vlastně, získáváte challenge. Ty? To byl nějaký dance? No slow dance? Nevím. Tady máte nějaký styly prostě za ty challenge. Ty vám neukážu, protože nemám Battle Pass. Pak tady strašně moc zase věcí zase za ty challenge prostě. Pak tady nějaký road trip. Což to je tady tohle. Pohodě backblink. Rumble Royale, za tohle máte tady ty dvě sikiny. Už mohly být v pohodě. Styly. U toho drifta tady máte ten wrap. Strašně moc věcí, hej. Glider, X-Lord. Tady mám backblink. Trophy. OK, v pohodě. Build the technique. Tady máme tahle season má strašně moc. Přijde mně, že jak přidali ty duální pickaxy, takže teďka strašně moc jsou ty duální pickaxy. Protože mám pocit, že tady je snad jenom zatím jeden pickax, který není takhle duální. Ale vypadá to v pohodě, je ten backbling. Yonder. Tak, už jsme narazili. Tohle taky bude super pickax. Tohle bude strašně super pickax. Tak jo, takže zatím dva back pickaxy. Jo, tady je tohle ten druhej. Glider. Na styl toho glideru, co jsme dostali zadarmo, ale okej. Okay. Jo, ten Eternal Voyager bude mít tady tenhle pickaxe a ty. Jak říkám, to... Tady ten, buď ten skin, nebo ten backbling, tady vypadá teda strašně velký. Až nám vypadá. Ultimate Knight tady. Hele, ten bude mít taky pickaxe. Ale tenhle pickaxe bude hrozný. Tohle je pickaxe něco jako Bunker Jones, je prostě strašně velký. Takže to asi nic. A tady mám ještě Vendettu. Takže tak. Tak každopádně, tak díky moc, že jste koukali na to video až sem. Kdybyste měli 1000 V-Bucksů navíc, hlásím se tady. Jinak si ho asi koupím sám, protože tenhle Battle Pass určitě doporučuji koupit skinový, jeden z nejlepších Battle Passů. A jo, pokud budeme mít 200 supporterů v Support Creatoru, budete používat můj kód 200 lidí, jdu na plešato. A já vám děkuju, že jste dokoukali tohle video až sem. Rovnou ho jdu teď vydat na YouTube, takže tady nebude žádný intro, outro nebo tak něco, hej, rovnou teďka ho jdu vydat, ať třeba vy, co nemáte přístup na Fortnite, tak už to můžete vidět co nejdřív. Takže jak říkám, díky moc, že jste se dívali na tohle video, určitě Battle Pass kupte, přijďte na Twitch dneska odpoledne, asi budeme streamovat novou season, když se tam můžete zastavit, má to v popisku tohle videa, můj Twitch. A jo, jak říkám, určitě doporučuji koupit tenhle Battle Pass a my se uvidíme buď na Twitchi, pokud přijdete, budu moc rád, že tam přijdete, a jinak zase někdy jindy u nějakého dalšího videa. Takže tak a zatím čus. Ahoj. Už můžete jít.
Už fakt můžete jít. Běžte si koupit Battle Pass. Čau.